Vítám vás z dalšího videa, který se týká světových náboženství a konkrétně středověkého nebo hermetistického mysticismu. Budeme totiž brát zase taroty, jak jste asi podle názvu videa viděli. A já už jsem udělal jedno dlouhý video na Velkou Arkánu, pak nějaký kratší na vodní znamení, na poháry. No a dneska chci probrat meče. Protože meče jsou jeden ze čtyř elementů tedy v tarotech, který v tomto případě reprezentuje naši mysl, potažmo naší psychiku, naší duchovně duševní stabilitu, popřípadně nestabilitu. A samozřejmě reprezentuje myšlenky. Meč, si možná říkáte, proč meč, jako jo, proč takový násilný symbol? Ono to v tarotech není takto vnímáno jako násilný symbol. Mnohem víc je to používáno z takové té staré symboliky, že meč je to, co rozstíná věci, pravdu a lež. Možná si vzpomenete na, já nevím, třeba biblické výroky o Ježíšovi, že jeho jazyk, jeho slova jsou jako meč dvojsečný, který prostě všechno rozdělí. Vychází to i z toho, že meč protíná vzduch. A meč je spojen se vzdušným znamením a vzduch jako takový je spojen s myslí tedy. Nebo element vzduchu je spojen vždycky s myslí a s duchem jako takovým. No, jako každý element má sada mečů jedničku až desítku. Přičemž krauli otaratu je tam tedy eso, pak tři trojice vzdušných znamení, o kterých víme, že jsou to blíženci, váhy a vodnář. Ke každému z těch znamení jsou tam různé planetární konstelace. No a pak máme čtyři figury, které jsou v Crowleyho tarotu rozděleny na dvě a dvě, podle pohlaví. A je to tedy princ, princezna, královna a rytíř. V některých sadách tedy v těch originálních bývá král, ale tady je to rytíř. Uvidíme taky, co to jinak znamená. Jinak tohle je trošku matoucí, jo, prosím vás, protože já už jsem to možná někde vysvětloval. V běžných sadách máte páže, rytíř, královna král. Tady místo pážete je princezna a místo rytíře je princ. A ten rytíř je naopak ten král v té původní sadě. O královna zůstává vlastně jako jediná úplně stejná. Což je takový hezký, že jo, královny jsou stabilní. No, aby jsme to dlouho neokecávali, tak si myslím, že bychom měli jít rovnou na to. A doufám, že se vám to bude líbit. Tak začínáme samozřejmě s esem. Eso mečů je stejně jako každý eso základem nebo původním zdrojem nějaké energie. V tomto případě myšlenkové energie. Vidíme, že ten meč zabírá vlastně celou výšku té karty. Když se podíváme zblízka na rukojeť, tak zjistíme, že je obalená hadem. Had reprezentuje nejenom regeneraci neboli postupné vyvíjení se těch myšlenek. Ale reprezentuje to, že když používáme svoji mysl, musíme tu rukojeť mít jako hada. A had reprezentuje vždycky ve všech skoro náboženstvích poznání. Neboli naše poznání, naše, dá se říct, skoro až vědomosti, musí být tím, co řídí naši vůli a naší mysl. Když se podíváme na tu kartu takhle ze strany, tak možná si všimnete, že tady je nápis nějaký, jo. Tohle je theta, eta, lambda, jo, tady máme další písmenka. Ve skutečnosti to znamená thelema. No a co to ta thelema znamená? Asi víte, pokud znáte trošku Crowleyho, že thelema je vlastně název jeho nauky. Jímž jedním z těch hlavních přikázání, no ono se to zkráceně říká, čiň co chceš, dělej si co chceš. Což je takové satanistické pravidlo. Ono to je hodně zjednodušené, protože ve skutečnosti celá ta hláška od Crowleyho zní něco na způsob čin cokoliv, co tvá vůle chce, ale ta vůle se musí řídit láskou, protože ta láska je tím zákonem. Jo. Což vlastně je zapojený satanismus do jakéhosi takového toho ježíšovského zlatého pravidla. Neboli to, že si činíme, co chce, zároveň nemá znamenat to, že budeme sobečtí, bezohlední. Ale zároveň to znamená zcela jasně, že se nebudeme podřizovat žádným cizím pravidlům chování, pokud sami neuznáme za vhodný, že to děláme z nějakého tedy třeba laskavého, láskyplného důvodu. No,
Proč to tady je vůbec napsané? Co toto telema znamená? Telema vychází vlastně z takového derivátu jako řeckého slova, který je odvozeno právě od slova vůle. Neboli být volící. Jo? Vůle zvolit si. Jo? Zvolit si vlastně svoji vlastní pravdu. Což je jedna z hlavních Nietzscheho, že jo, taky myšlenek. Mimo dobro a zlo. My sami jsme ti, kdo si určují hranice dobra a zla. A musíme tak činit. To činí i vlastník tohoto meče. On rozsíná prostor a vlastně odděluje ty jednotlivé roviny. Tady vidíme taková mračna. To je naše mysl, když ještě je taková jako zatemněná, když má spoustu jako mraků a pochyb a všelijakých takových věcí. Ten meč přechází tuto rovinu. Jo? To je vlastně jenom ta rovina, ve které držíme tu ruku. Ať my se na začátku nacházíme ve stavu jakéhosi zmatku. Nejsme si jisti. Máme pochyby. Nevíme kudy kam. Musíme ale uchopit své poznání a z toho překlenout tuto sféru a dostat se do sféry světla, kde naše vůle konečně pochopí, ta thelema, co je vlastně smyslem všeho. No a tohle celé musí doputovat až do toho, do té vrchní části, kde je takováhle zvláštní umělecká koruna. Samozřejmě to odkazuje i na takový ten židovský strom života od Malchutu království až do Keteru koruny, což je nejvyšší stav, nejvyšší svět. Tady vidíme, že ten meč protíná korunu. No. Neboli, že ta pravá vůle, ta naše mysl musí projít až do té nejvyšší části toho nadvědomí. Do té osvícené koruny, která je samozřejmě koncem toho, čím je na začátku to poznání. Naše poznání nás k tomu dovede, když podle toho poznání budeme konat. A díky tomu se všechno, co budeme schopni zde vykonat v té vlastně nadzemské rovině nebo mimo materiální rovině, v podstatě vlastně té psychické rovině, že jo? Tak cokoliv, co jsme zde schopni dělat, tady vidíte ten měsíc, tak se odráží zde dole. Jo, tady vidíme ty dvě kuličky, které to vlastně vyrovnávají. A to je základem toho. Když vy si uděláte světlo a řád ve své mysli a ve svém nitru, tak se to jednoduše odrazí i v té materiální rovině, ve které žijete, ve které prostě třeba zažíváte velký zmatek. Což samozřejmě není dobře, že jo? Přichází dvojka mečů. Dvojka mečů symbolizuje mír. A my vidíme tady vlastně už ty základní znamení. Začíná to tady celé paradoxně váhou. První tři karty jsou ve znamení váhy, ačkoliv váha není první vzdušné znamení. Tady to trošku je jakoby přesunuté. A je to váha v měsíci. Měsíc reprezentuje naši duši, naši vnitřní, taky psyché, dá se říct, psychickou část částečně. A my zde vidíme dvě myšlenky, nebo dvě vůle, můžou to být dvě postavy nebo dvě protichůdné části nás samotných, který by spolu v uvozovkách mohli bojovat, že jo? Vemte si, takhle se do sebe narážejí meče, když spolu lidi bojují. Ale tady jsou ty dva meče spojené tím krásným bílým lotosem uprostřed. V jeho středu vlastně prochází, je to něco jako takové srdce. Je to tedy skutečný mír. Vidíme, že ty rukojeti tentokrát jsou trošku stylizované jako štír. To není náhoda, protože štír jako prostřední vodní znamení symbolizuje nejhlubší roviny naší psychiky nebo našeho podvědomí, skoro až nevědomí, řekl bych. A to znamená, že tento mír prostupuje od nejvrchnějších částí naší psychiky, to tady vlastně vidíme, že jo, ta horní část, až po tu nejnižší část. Jo, po tu materiální a po tu úplně vnitřní. Taky vidíme opět něco podobného, jako nahoře byly ty kuličky na té předchozí. Tady to je taková ta bafometovská poloha rukou, kterou má někdy Ježíš nebo další postavy, Buddha na svých znameních. Jedna ukazuje k nebi, druhá dolů. Jo, jak nahoře, tak dole, to nazývají alchymisté. No a to samozřejmě symbolizuje právě to, že tento mír, tato karta reprezentuje princip, kdy jsme vnitřně skutečně vyrovnáni. Ale zároveň neustrneme. Všimněte si tady tuhle těch zvláštních vzdušných svastik nebo vzdušných hákáčů, kteří tam vlastně vytváří neustále jakýsi vzdušný vír myšlenek. Takže nedojde jako k žádný nudě úplně. No. Ale zároveň je to krásně všechno vyrovnané, symetrické.
to je na tom to krásný. No, jenomže pokud znáte měsíc, tak víte, že měsíc je trošku nestabilní. Skoro bych řekl až silně labilní. A to samozřejmě musí znamenat, že i tenhle ten stav skončí. A přichází docela nemilá karta, kterou je trojka mečů a je to žal. Tak je prosím vás takový jako spoiler. Meče jsou asi jediný z elementů, který je fakt jako docela nebezpečný. Samozřejmě každý z elementů, poháry, mince, hole i meče, mají karty, které jsou negativní i pozitivní. A my je můžeme zase, i ty negativní i pozitivní karty můžeme přijímat jakkoliv. To nemusí být, že každá z těch kart je jako buď zlá nebo dobrá. Nic takového jako neexistuje samozřejmě. Ale meče teda mají hrozně silnou tendenci, tím, že reprezentují naši psychiku, padá do temnoty. Je tam nejvíc fakt destruktivních a jako zlých karet a vlastně začíná to tady tou trojkou. Protože trojka jinak skoro vlastně ve všech těch jiných elementech bývá dobrá. Jo, trojka, trojuhelník, to je vždycky jako docela dobrý. No tady to je jediný element, ve kterém je to vysloveně zlý. Vidíme, že váhy jsou v planetě, nebo planeta spíš Saturn se nachází ve váhách. Saturn je bůh, který byl symbolizován kosou, je to bůh času, je to samozřejmě ten Reaper anglický, neboli ten, který seče nejenom obilí, ale vlastně i lidské životy, jakási taková malá smrt. A je to pochopitelně taky takový starý utlačovatel. Spíš přináší nepříjemné věci v životě oproti Jupiteru, který přináší většinou pozitivní věci. No to tohle ta karta znamená. Vidíme tady sebe, jsme najednou zase osamělí. A už to jako není tak hezký. Všimněte si, ta rukojeť je jakoby plus minus stejná. Já ji zkusím najít tu první rukojeť tady. Jo. Porovnejte si je. Všimněte si, že na té trojce žalu ten hád je takový hřičí. Je tak obtočený, že mezi tím jsou mezery. Vlastně to znamená, že my jsme přestali naplno užívat toho svého poznání, těch svých vědomostí. Což se ústí taky v tom, že vlastně naše energie je tady blokovaná. Tady vidíte tu čáru. Tady naopak směřovala nahoru. No a hlavně zde chybí ten nápis Helema, protože my jsme se vzdali své vůle. A tahle ta karta nereprezentuje jenom to, že vám může přijít do života něco, co vám způsobí žal. Tahle ta karta hlavně znamená, že my sami jsme ti, kdo si působí žal. My sami se točíme v bludných myšlenkách, my sami do sebe, do svého srdce liliového, takového, zabudáváme dva meče pochybných myšlenek, které nám samozřejmě můžou přijít zvenku, můžou to být i jiné osoby, které nás srazí do prachu a do špíny. Ale tahle ta karta ukazuje, že my se v tom žalu zcela záměrně vyživujeme. My se tam utápíme z nějakého takového jako masochisticko-sadistického důvodu. Není to tím, že bychom byli zlí nebo něco takového, to vůbec. Je to prostě tím, že zažíváme v tu. Ta karta vlastně reprezentuje stav v našem životě, kdy jsme, že jo, zklamáni ze spoustu věcí, to je ten žal. A proto si chceme záměrně myšlenkami ubližovat. Mějte se, ono se to týká hodně emocí, ale meče nejsou emoce, to jsou poháry. Tady to ukazuje, že naše myšlenky jsou to, co nám způsobují záměrně tu bolest. Chceme sami sobě ublížit. Možná proto, abychom jednou zesílili. Nebo abychom se někam posunuli. Každopádně tahle karta nám určitě radí už toho zanechat. Uvědomit si, že vlastně my jsme ti, kdo si nejvíc vrážejí kudlu do srdce. Když to pochopíme, tak nalezneme to zlaté pravidlo, které symbolizuje příměří. Je to tedy čtyřka mečů. Čtyřka a dvojka mečů. Když se podíváte, tady byl předtím ten mír, kde máme příměří. Jo. Zase si vezměte, oni spolu hodně souvisí pochopitelně lichý a sudý karty. Jo. Vezměte si lichý, sudý. A v některých tarotových sadách, třeba když si vzpomenu na mytický tarot, tak tam spíš dvojka symbolizuje takový jako křehký příměří. A čtyřka spíš už jakýsi klid, mír, vyrovnanost. Čtyřka je tam symbolizovaná mečů jako takový malý veselec. Tady je to trošku přeměněno u Crowleyho, ale to vůbec nevadí, protože ono to má také ty významy.
Zde v příměří vidíme poslední váhu a je v Jupiteru. Jupiter je vladař. My si uvědomujeme, jak naše nitro je vlastně balancuje na jakési hraně. Všimněte si, čtyři meče směřují do středu. A my se cítíme, jako že jsme tady ve středu, obklíčení. Tahle karta nás učí, že abychom překonali ten předchozí žal, musíme najít příměří ve všech čtyřech částech naší osobnosti. Najednou už nejsme tak jednodušší jako v té dvojice, kde byl mír, kde stačilo, že to prostupuje celým naším tělem a prostě bezvadný. Tady už je to trošku problémovější, protože si uvědomujeme, že jsme složeni z těla, duše, ducha, nějaké vůle. A že je docela těžké všechny tyhle ty čtyři elementy v sobě přivést v soulad, aby žádná část naší duše, naší osobnosti spíš, nebyla utlačena a naopak žádná se moc nezvětšila. Není to úplně jako snadný samozřejmě. A dost často zkoušení hledání této úžasné rovnováhy končí porážkou. Porážka, kde pět mečů vlastně je tady krásně udělaných do obráceného pentagramu. Vidíme konečně, že přichází jiné vzdušné znamení. Je to vodnář. To je ten individualista, myšlenkář. No ale vidíme, že je to ve Venuši. No. Proč to přináší pocit porážky? My si můžeme všimnout, tyhle ty čtyři meče jsou si podobný, ale tenhle je trošku jiný. Jo. On... Tedy podívejte se, jak každý z nich má samozřejmě nějaký symbol na svý konci. Jo, tady vidíme jako rybku nahoře směřující, tady vidíme zase toho hada. A tenhle jediný meč je trošku poškozený. A má jakousi obrácenou korunu. Tohle je stav, kdy buď to zažijeme v životě porážku, ale ještě mnohem více než skutečná porážka ve skutečném světě, že jo? Protože meče nereprezentují skutečný svět, ale náš psychický svět, náš myšlenkový svět. Tak tohle je stav, kdy my neustále na tu porážku, která se buď stala teď nebo v minulosti dávno klidně, neustále myslíme. Vlastně sami sebe srážíme do prachu a porážíme. Je to dost podobný té předchozí depresivní kartě žalu. Jenomže v žalu si ubližujeme emocionálně. Jo? Do svého srdce chceme se cítit smutní a plakat. V porážce chceme mít pocit, že jsme totální lůzři. Totálně neschopní. A neustále si vlastně opakujeme ty svoje porážky a cítíme se slabí. Už jsme naprosto obrátili vzhůru nohama tu korunu, kterou to celý začínalo. Jo, všimněte si, na začátku jsme našli svoji vůli. Našli jsme, byli jsme stateční a dosáhli jsme koruny. V tuhle fázi, kvůli tomu, co se nám stalo v životě, vlastně na to úplně rezignujeme. A cítíme se, že jsme selhali. Prostě, že jsme totální nic. Z toho nás může vyvést opět jenom racionální mysl, protože, jak už říkám po několikátý, tak meče jsou mysl. Je to vodnář v Merkuru. Jo. Merkur je samozřejmě ten myslitel a komunikátor. Tady vidíme úžasný obrázek, kdy šest mečů směřuje do středu rozenkruciánského kříže. Vidíme, jak je to krásný, celý takový symetrický a geometrický. A což je zvláštní, že tady je vlastně ten řád oproti tomu chaosu, který zdá se panuje okolo. Ale je tam samozřejmě skrytý jiný význam té karty věda. Věda něco jako na vyšší úroveň nebo na objektivní úroveň posazené poznání. Jo. Na začátku jsme se odráželi neustále od toho hada poznání, ale to může být dost často mystické poznání, takové jako vnitřní. Věda ale není mystická. Věda objektivně odhaluje pomocí světla a pravdy zákonitosti našeho vesmíru. Naší vlastně 4D, nebo 4D planety, dá se říct, která tedy funguje ve třech prostorech plus času. A ta věda samozřejmě taky symbolizuje to, že těch šest mečů zapíchlo křesťanské mýty, všechny ty nesmysly, které prostě po věku panovaly. To byl ten pocit porážky, že jo? To byla ta mýlka, to byl ten omyl. My sami jsme uvěřili ve svoji porážku a neustále jsme si ji přehrávali před očima. Tady jsme se rozhodli být objektivní, konečně na to pohlednout jako z vyšší roviny. A najednou jsme našli rovnováhu. Díky
této vědě. Už ne rovnováha díky emocím, protože pokud se zase vzpomenete, tak předchozí sudá karta bylo příměří. Tady jsme chtěli najít rovnováhu ve všech čtyřech částech naší osobnosti. No tady už nehledáme v sobě, tady hledáme ve světě, v zákonitostech celého vesmíru. Prostě zlikvidujeme všechny ty nesmyslné pochyby. No jenomže ty pochyby samozřejmě přicházejí dál. A teď mají už další podobu. V předchozí podobě to byl pocit porážky. Zde je to pocit naprosté marnosti. Vodnář, měsíc ve vodnáři. Vidíme, že skoro všechny planety se proti nám spikly. Nebo aspoň se nám to zdá. Všechno je proti nám a my jsme ten jediný meč, který míří nahoru. A pocit marnosti je strašlivý pocit, kdy si říkáme, že už to fakt jako nemá smysl. Při té předchozí porážce, což byla předchozí lichá karta, jsme si připadali jako lůzři, jako prohrávači, jako ti, kteří selhali. A vlastně tenhle pocit vedl k tomuhle, že si říkáme, hele, tak už asi nemá ani smysl se snažit. Už jsme přijali to, že jsme tady byli ti neschopní. A vlastně teď si říkáme, no tak když vím, že to vždycky dopadne blbě tou mojí porážkou, tak k čemu se najednou snažit? Je to další krok k uvěznění naší mysli v pochybách. Je to pocit, kdy nechceme už ani nic nového zakoušet. Už nechceme radši ani chodit ven mezi lidi. Protože se bojíme toho, co nám lidi můžou zase způsobit. Je to, pokud v té předchozí kartě jsme si přehrávali vzpomínky, jako část naší mysli, vzpomínky na tu porážku, tak tady naopak si projektujeme budoucnost víc. A vlastně tu minulost jsme si přenesli dopředu a představujeme si, že to je něco, co se stane. Vlastně si předpovídáme budoucnost naprosto negativně a proto si radši zvolíme nemít budoucnost. No, doteďka jsme měli ve zvyku, že lichá byla špatná, kromě teda esa, a sudá byla pozitivní, no teď už to půjde všechno jenom do kelu. Protože poslední tři karty jsou taky negativní. Ocitáme se ve vměšování. Máme Jupitera v blíženci. A tato karta nám vlastně radí, že v této fázi života musíme vyčkat. Musíme být pevní a rozhodní a vlastně vydržet tohle období jakéhosi vměšování. To vměšování může být cizí, že se do nás vměšou nějací lidé. Ale samozřejmě v této psychické rovině, té myšlenkové, je to hlavně vnitřní. My jsme jakž takž překonali tu marnost, jakože. Říkáme si, no tak možná má smysl teda jít do té sámošky a koupit jídlo, abych ještě žil dál. Možná bych mohl jít dneska večer mezi lidi a poznat někoho novýho, třeba to nebude úplná svině. Možná bych mohl se trošku otevřít kolegům a nebejt tak skálopevnej. Možná, no radši ne. A to je právě ono. Všechny tyhle ty meče, které tady směřují, to jsou ty negativní myšlenky, které nám rozbouří nitro, které nám ho úplně propíchají. A je to vlastně o trošku jiný než v té marnosti. Všimněte si, tady směřují na nás, takže my jsme jako v takovém pocitu utlačení, jako říkáme si, ne, to nemá smysl, blablabla. Tady už jsme si jakože smysl řekli, že to může možná mít. Ale tím, jak nás to rozpíchává, tak se začneme chovat vlastně třeba i popudlivě, agresivně. A vlastně zjistíme, že my sami těmi scénami a těmi labilními výbuchy si tvoříme tu negativní budoucnost. Tvoříme si vlastně pro sebe, protože naše mysl to vlastně chce, vlastní důkazy toho, že všechno selže. Proto tato karta radí, hele, radši chvilku počkej a do ničeho se moc nevměšuj, moc nic novýho nezačínej, protože tohle fakt není dobrý čas na to. No, ono to moc nepomůže, protože my teda možná sice s tím přestaneme, ale tím, že se utečeme do ústraní, tak přijde jedna z fakt z nejhorších karet, která tady skoro snad je, a to je krutost. Krutost, kdy tedy tady vidíme blížence myšlenky v Marsu, nebo Mars v tom tedy, Mars válečná krvavá planeta. Vidíme tady 9 mečů, který nás zapíchávají a nejsou to jenom meče okolního života, ale jsou to hlavně naše vlastní psychické meče.
Tahle ta karta, krutost, reprezentuje část naší povahy, která uvěřila, že je nutné, abychom byli potrestáni za předchozí hříchy v uvozovkách. Tahle ta karta ukazuje strašlivé výčitky. To, že si vyčítáme tuto, tamto, jaký jsme byli hrozný a co všechno špatného jsme udělali. A ty bílé slzy, které všude vlastně tady jsou, ten pláč, se přeměňuje na rudé slzy, na ty krvavé slzy. Totiž to, že si vlastně sami tuhle tím ubližujeme. Sami uvěříme, přesvědčíme sami sebe, že my jsme vlastně ty špatní, ne ti, kteří nám ublížili, ale my sami. Tohle je hrozně nebezpečná karta, hrozně nepříjemná. No, aby to nebylo úplně pozitivní, tak to skončí desítku a ta je teda strašná a reprezentuje zkázu. Reprezentuje stav, kdy vlastně skoro jsme ochotni sáhnout k sebevraždě, třeba. Protože na základě té předchozí karty jsme vlastně uvěřili tomu, že my jsme ti špatní a rozhodli jsme se, že musíme být potrestáni. V tom předchozím jsme se trestali vnitřně. Přesvědčovali jsme se, že jsme vlastně zrůdy vnitřní. Tady začneme toužit po skutečném sebezničení. Přejeme sami sobě jakési prokletí, zkázu, zničení. Přejeme si všechno špatný. A chceme, vlastně si přejeme zaniknout, protože doufáme, že tím se to utrpení ukončí. Na většině desítek je něco jako vycházející slunce na horizontu. Jo? A doufám, že tady to je možná to světlo. Desítka správně končí tím, že ano, my vlastně dojdeme k jakémusi sebezničení. Nemusí to vždycky znamenat hned sebevraždu, ale prostě se fakt jako dojebem totálně. Ale zároveň tím se od toho osvobodíme. Na horizontu po tom nejhorším utrpení, po největší tmě, přijde konečně světlo. Které tady ještě není. Ještě tu není. Ale přijde. Musíme prostě jenom teďka se trošku regenerovat. Je to stav, kdy někdo po sebevraždě třeba leží v nemocnici a vlastně si zničil a teď musí regenerovat, než zase třeba za pár měsíců mu bude dobře a může začít nový život. Tahle ta karta nám pochopitelně jako ty předchozí neustále radí a vysvětluje, že nesmíme být... Celý svět nám ubližuje, když to tak řeknu. Lidé nám ubližují, okolnosti, už jenom samotná materiální rovina nám způsobuje utrpení. My nesmíme být, říká tato karta, ještě ti, kteří sami dál si to utrpení způsobují. To je vlastně smysl celé této řady, všech těch karet, které tady byly. Protože ty nám radí, když se vlastně podíváme zpátky na ten začátek, my sami jsme pány své vůle. My sami si tvoříme podle sebe osud. A pokud my sami budeme chtít uvěřit tomu, že máme být zničeni, no tak si to přivodíme. Záleží cokoliv, čemu uvěříme. Pokud uvěříme, že jsme byli ti zlí, že jsme spáchali nějaké strašlivé přečiny, tak tomu uvěříme. A budeme takoví. Naštěstí přichází figury. Protože desítkou to nekončí, ale přicházejí postavy. A ty nám pomůžou překonat celou tu depresivní desítku karet. No první přichází princezna mečů. Já jsem ji zařadil tentokrát jako první. Princezna mečů je postava, jste to vlastně vy, kdo se rozhodnou už konečně se vymanit z těch negativních myšlenek. A rozhodnou se svojí mysl a vůli použít na vybudování něčeho praktického ve světě. Ona se stále dotýká té hmotné roviny, která ji předtím utlačovala, ale tentokrát se rozhoduje použít svoji mysl ke konstruktivním věcem. To je úžasná vlastnost téhle karty. A tu celou jako tvořící stránku vidíme taky na tom, že ona je zelená, že jo, pochopitelně tahle ta postava, což zelená vždycky symbolizuje regeneraci. Další princip, který nám pomůže, je další figura, to je princ mečů. Princ mečů není takový pragmatik prakticky jako tady princezna. On je naopak někdo, kdo se naučil, zase zelený,
se osvobodit totálně z pravidel, zákazů, příkazů, cizí morálky, která ho ničila, která tvrdila, že on je ten špatný. Je to ten, který se naprosto osvobodil a uvolnil se pro inspiraci. Je to ten, který se už nechává vlastně ovládat jenom svými vnitřními inspiracemi, svojí intuicí. Ten, který koná, jak mu nitro říká a už nad tím nepřemýšlí. Naopak, já už všimněte si, jak má vlastně ten meč za sebou. On prostě jede a je naprosto zběsilý a už nemá pochyby. Tahle ta karta nám pomůže překonat ty strašný negativismy, v kterých jsme předtím mohli lpět. A přichází tady královna. Královna, která je vlastně o dost jiná vlastně než ta princezna. Opět překonala všechny ty pochyby. Ale královna je vyrovnaná, je úžasná, protože ona je ta, která strhává masky. Královna mečů má křišťálovou mysl, křišťál za svou hlavou. Ona osvobodila své vnitřní dítě a nyní už nehodlá nic skrývat, ani svoje poprsí. Nehodlá taky trpět masky druhých a všechno strhává dolů. S jakýmsi inspirovaným klidem. S jakousi grácí. Ona je ta, která vidí křišťálově čistě a která vidí všechno objektivně. A přichází poslední, je to rytíř mečů, vlastně ten král. To je ten, který dokáže zužitkovat svoje meče, míří nějakým směrem, míří tam po vodní hladině. Což znamená, že naše myšlenková a citová část došly k souladu. On vlastně letí paradoxně po té hladině, stejně jako ptácí. Má tady tuto helikoptéru na hlavě, je opět zelený. A reprezentuje to, že my jsme schopni vidět svůj cíl a jednat v souladu se svými myšlenkami i emocemi. Takže když se podíváme na to celkem, princezna nám radí použít svoji mysl a praktické dovednosti vlastně k tvoření něčeho, co chceme v reálném světě. Vykašlat se na pochyby, ale prostě stvořit si něco, co chceme my. Královna je ta, která vidí všechno čistě a rozhodla se už nevěřit na nějaký pokrytecký předsudky a věřit nějakým nesmyslným morálkám, který prostě vycházejí z nějaký třeba debilní svatý knihy. Toto je postava, která se už nenechá svazovat, princ, ale naprosto uvolnila svoje síly a věří svému vnitřku a vlastně se nechá vést svým vnitřkem, místo aby vedla. A rytíř je ta postava, která dokáže si jít za svým a zároveň neubližovat, protože dokáže použít všechnu svoji regenerační a citlivou sílu k tomu, aby dosáhla úspěchu. A tohle je vlastně Radek dospět psychického klidu. Že se vám to teda líbilo, že to bylo trošku aspoň poučný, že vám to pomohlo pochopit třeba právě jak vysrát na takový ty nepříjemný psychický stavy úzkosti, sebetrpitelství a všechny tyhle ty stavy, kterými prostě trpíme a kterými trpí samozřejmě hlavně ti, kteří se zamýšlejí nad věcmi. Že prostě někdo jako, chci říct tupý, ale prostě třeba i bezohledný sobecký, no tak takovýhle pocity prostě úplně naplno neprožívá, protože si je nepřiznává, on je nepustí tam. Takže rozumní a citliví lidé bohužel vždycky dopadnou, jako je to v té desíce, v těch hrozných vnitřních sporech a bolestech. A proto nám ty figury ukazují, jak se z toho osvobodit, což je prostě naprosto úžasný. Já si myslím, že to jsou výborný rady a ty čtyři figury ukazují čtyři úžasné cesty, které prostě jsou volné pro nás a každý z nás musí pochopit nebo si najít tu cestu, která je pro něj v tu chvíli třeba nejvhodnější podle jeho povahy a charakteru. Takže já doufám, že vám hlavně tohleto video pomohlo nejenom pochopit blíž ty tarotové karty, ale jak říkám, dosáhnout takého si psychického vyrovnání. Tak se na vás těším příště, určitě koukněte na webovky a napište mi ještě klidně do komentářů, jestli chcete asi nějaký video na nějaký téma, já vám ho prostě vytvořím.